Musíš mít víc rozumu než král. Konec se blíží. Už jsem se vyjádřil jasně. Nechci s těmi hloupostmi nic mít. Pak tady jen ztrácím čas. Už se můžeš ukázat, Jane. Je pryč. Omlouvám se, mistře, že jsem naslouchala, ale... Tu zvídavost máš v sobě, mé dítě, a já s tím počítám. Ten bláznivý šílenec mě chtěl přesvědčit, že se blíží konec světa. Zaslechla jsem zvěsti, že se v severních krajích šíří mor. Vy si opravdu myslíte, že ta epidemie je magické povahy? Je to velmi pravděpodobné. Proto potřebuji, abys tam odjela a zjistila, o co jde. Mám už připraveného zvláštního posla, který ti pomůže. Ano, mistře. Udělám, co bude v mých silách. Já vím, dítě. Buď s Bohem. Princi Artasi, už tady čekáme celé hodiny. Pořád si ještě myslíte, že se vaše přítelkyně objeví? Jsem si tím jistý. Jaina mívá vždycky trochu zpoždění. Musíme jí pomoci. Nechte Traň odpočinout. Ta se o sebe umí postarat sama. Pánové, představuji vám slečnu Jainu Proudu, zvláštní vyslankyni do Kyrintor a jednu z nejnadanějších čarodějek v zemi. Vypadá to, že si nezapomněla nic ze svého umění. Rád se s tebou znovu setkám. Já též, Artasi. Už je to nějaký pátek, co jsem měla královský doprovod. Ano, to ano. Tak tedy myslím, že bychom se měli vydat na cestu. Máme zprávy, že v oblasti na sever odtud vypukla morová epidemie. Měli bychom zkontrolovat vesnice podél královské cesty. Má víra ve světlo je neochvějná. Za čest a slávu! Princi Artasi, na tom mostě před vámi se děje něco podivného. Jistě. Skvělý plán. Za čest a slávu! Zkusím to. Samozřejmě. Pane, tlupa nějakých ničemů zlikvidovala most z protějšího břehu řeky. Existuje sice ještě jiná cesta, jak se přes řeku dostat do nedaleké vesnice. Není ale zdaleka tak bezpečná. Samozřejmě. Za čest a slávu! Samozřejmě. Všechny je potřežte. Lupiči, utíkejte! Mizerný bídak! Vypleňte město! Zachraňte nás! Za mého otce krále! Jistě, není třeba se platit. Přišla spravedlnost. Pocítíš to mě. Za mého otce krále! Za čest a slávu! Samozřejmě. Milorde, nedaleko odtud je starobylá posvátná fontána. Podle pověstí její svěcená voda dokáže vracet zdraví a léčit těžká zranění. To by se nám mohlo v skutku hodit. Mí bídáku! Není třeba se kladit. Tisíceré díky. Mám tu pro tebe odměnu. Čest a slávu! Jistě. Samozřejmě. Jistě. Přišla spravedlnost. Pocítíš můj hněv. Za čest a slávu. Není třeba se kladit. Přišla spravedlnost. Jistě. Pocítíš můj hněv.
Samozřejmě. Jistě. Samozřejmě. Jistě. Samozřejmě. Mizerný bídáku. Přišla spravedlnost. Za čest a slávu. Jistě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Skvělý plán. Za čest a slávu. Připnout štíty a kryjte se. Jejich šípy přes ně neproniknou. Kostlivci, pobijte je všechny a hned. Za mého otce krále. Mizerný bídáku. Za mého otce krále. Není třeba se klet. Za mého otce krále. Jistě. Mizerný bídáku. Samozřejmě. Jistě. Za mého otce krále. Není třeba se klet. Pocítíš můj hněv. Skvělý plán. Jsou ty bytosti začčetaři. Nemrtví, milorde. Celá tahle vesnice zešílela. Dělali jsme, co jsme mohli, abychom vesničany ubránili, ale... My tomu přijdeme na kloub. Hrozí tu něco? Samozřejmě. Jistě. Za čest a slávu. Skvělý plán. Samozřejmě. Za čest a slávu. Skvělý plán. Za čest a slávu. Skvělý plán. Za čest a slávu. Jistě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Za čest a slávu. Skvělý plán. Jistě. Skvělý plán. Jistě. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Tady to vypadá, jako kdyby celá krajina kolem té sýpky umírala. Že by bylo zamořené samotné zrno. Doufejme, že ne. Tyhle bedny nesou původní pečeť Underhallu, distribučního centra pro severní oblasti. Pokud tohle zrní šíří nákazu, není možné říct, kolik vesnic může být nakaženo. Jistě. Přišla spravedlnost. Za mého otce krále. Za mého otce krále. Mizerný bídáku. Za mého otce krále. Samozřejmě. Skvělý plán. Samozřejmě. Mizerný bídáku. Není třeba se klet. Za mého otce krále. Přišla spravedlnost. Za mého otce krále. Není třeba se klet. Přišla spravedlnost. Za mého otce krále. Za mého otce krále. Za čest a slávu. Samozřejmě. Přišla spravedlnost. Pocítíš můj hněv. Za čest a slávu. Není třeba se klet. Mizerný bídáku. Pocítíš můj hněv. Jistě. Skvělý plán. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Jistě. Za čest a slávu. Buďte pozdraveni. Jsme kněží z Quel'Thalas. Přišli jsme, abychom zbavili krajinu té podivné kletby. Všimli jsme si, že ta strašlivá nákaza obklopuje sýpku na druhém konci této vesnice. Otce krále. Mizerný bídáku. Samozřejmě. Jistě. Samozřejmě. Jistě. Za čest a slávu. Na co tady sakra střílíte? Ale drtíme ty zatracené kostlivce, pane. Celá ta prokletá vesnice je jimi zamořená. Dobrá. Vaše pomoc se může hodit. Chystáme se zničit sýpku na předměstí. Za mého otce krále. Za mého otce krále. Za mého otce krále. Za mého otce krále. Jistě. Přišla spravedlnost. Není třeba se klet. Přišla spravedlnost. Skvělý plán. Naše vojska jsou... Odhalili nás, mí bratři. Prchejte a pokračujte ve své práci. Omlouvám se, zůstal bych na kus řeči, ale povinnosti mě volají.
Ta nestvůra vypadá, jako by byla sešita z několika různých těl. Raději bych ji studovala až potom, co bude mrtvá, jasné. Za čest a slávu! Jsou napadeny. Poctíš mi hněv. Skvělý plán. Samého otce krále. Za čest a slávu. Skvělý plán. Samozřejmě. Za čest a slávu. Skvělý plán. Mizerný bídáku. Samého otce krále. Samého otce krále. Poctíš mi hněv. Za čest a slávu. Mizerný bídáku. Samého otce krále. Jistě. Pocítíš můj hněv. Samozřejmě. Zničte sípku a hned. Není třeba se hledat. Samého otce krále. Skvělý plán. Samozřejmě. Co tohle mělo být? A kdo byl ten kouzelník v černém? Řekla bych, že ten muž v hábitu byl nekromancer. Za tou nákazou stojí nepochybně on a jeho posluhovači. Takže by bylo dobré, abychom se po něm poohlédli a položili mu pár otázek v Underhallu.